Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u vysílání Studia Lípa Praha, Svobodného rádia. A na následující zhruba 2 hodinky jsem pro vás vybrala dokument, který vyšel asi před 5 dny na YouTube a také na serveru otevřisvoumysl.cz pod názvem Plandemie 2. Indoktrinace a na Facebooku, respektive na YouTube, najdete tento dokument také s podtitulkem nebo pod názvem Dokument, co nechtějí, abyste viděli. Jedná se o video, v němž hovoří řada odborníků, také jsou tam střípky nebo útržky z různých reportáží, které se týkají, a to jak ty rozhovory či vyjádření odborníků, tak ty reportáže většinou COVID-19 nebo vakcinace nebo různých událostí, které zapadají do celkového rámce a souvislostí, které tento dokument spojuje dohromady a utváří tak ucelený obrázek o tom, co se dnes děje, především v oblasti našeho zdraví, jak to celé podporuje nebo doslova vytváří mediální manipulace, a také, jak to souvisí s omezováním naší svobody a se stále rostoucí tyranií a kontrolou. Já osobně doufám, že na ty černé scénáře, které jsou v tomto dokumentu samozřejmě zmiňovány, to je logické, protože byly napsány a jsou zde organizace a klanově korporativní skupiny, které si přejí a dělají proto všechno, aby je uvedly v život. Přesto já osobně jsem přesvědčená o tom, že na tyto černé scénáře už nedojde, že naopak některé ty vedoucí v uvozovkách osobnosti, jako například Bill Gates a jeho žena Melinda, budou zatčeni a usvědčeni a popohnáni k odpovědnosti za tu černou robotu, kterou odváděli celé desítky let na úkor nás všech a především lidí z méně rozvinutých zemí. Takže já doufám a jsem přesvědčená, no téměř, o tom, že tyto scénáře už naplněny nebudou. Nicméně je důležité o nich vědět, dát si dohromady souvislosti, upevnit si informace nebo znalosti informací, vytříbit své vlastní argumenty, abychom mohli ty informace šířit dál, protože, jak víme, tak prozrazený plán rovná se buď nulový, anebo poloviční plán. Většinou ty vyzrazené plány už se potom nedají dost dobře realizovat. Ten dokument, když ho zhlédnete, tak je velmi působivý, ale je tam mnoho informací. Angličtina je rychlá, oni hovoří rychle Američané a střídá se tam řada nebo velké množství různých vjemů, což je sice emocionálně velice působivé, nicméně domnívám se, že se v tom člověk přece jenom hůř vyzná, i proto, že tam hovoří někteří lidé, jejich jméno ani není uvedeno, nebo jinde zase uvedeno je, ale jenom jednou a člověk se potom zase musí vracet zpátky, protože neví, kdo to mluví a podobně. Tak z tohoto důvodu jsem se rozhodla nedabovat to video, ale přečíst přepis, textový přepis videa, který je uveřejněn na serveru otevřisvoumysl.cz. Tak já doufám, že to pro vás bude v této formě užitečné. A teď ještě
co mě k tomu přimělo, abych hned na dnešek tento dokument zařadila, to je ta skutečnost, že 20. srpna vedoucí administrace premiéra Maďarska Gergely Guliáš udělal velmi zvláštní prohlášení, ve kterém pravil, že nikdo nesmí plánovat dovolenou v zahraničí od 1. září, a to zejména do jižních států. A na otázky pan Guliáš řekl, že s ohledem na poslední údaje o infekcích v Evropě existuje předpoklad, že během týdne vláda bude nucena zavést přísnější opatření v boji s nemocemi, proto nikdo nesmí organizovat cesty do ciziny v termínu od 1. září. Takže to vypadá, jako kdyby se na 1. září něco chystalo. No a možná, že na tu otázku, proč zrovna 1. září má být tím milníkem, kdy se opět uzavřou hranice nebo minimálně cestování a minimálně pro lidi v Maďarsku, tak odpověď na to možná přináší právě tento dokument. V němž se mimo jiné hovoří o cvičení proti koronaviru, které bylo uskutečněno v říjnu roku 2019 pod názvem Událost 201. V dokumentu se o tom dozvíte více. Tak ještě jednou, já osobně doufám, že ten vývoj už jde jinak, že naopak ta operace COVID už přestává mít tu účinnost, kterou měla, a hlavně, že ránu do vazu mu zasadila covidákovi jednomu uměle vytvořenému Ruská federace svou vakcínou. Nicméně je důležité mít informace, o kterých ten dokument pojednává. Já vám teď už přeji příjemný poslech a začneme. Mickey Willis, 4. května 2020, součástí dokumentární série s názvem Plandemie, jsem zveřejnil rozhovor s vědkyní doktorkou Judy Mikovičovou. Rozhovor byl terčem ostré kritiky za šíření toho, co média označila za nebezpečné konspirační teorie. Není možné, abych jako otec a dlouhodobý mediální producent zveřejnil škodlivé informace, zejména během tak zranitelné doby, jako je tato. Doktorku Judy jsem před rozhovorem znal už 2 roky. Četl jsem její knihu, podrobně zkoumal a ověřil její příběh. Po rozhovoru s jejím právním týmem, bývalými kolegy a lidmi, kteří ji znají desítky let, mohu bez pochyby říct jednu věc. Judy Mikovičová je jedna z nejupřímnějších, nejlaskavějších a nejodvážnějších žen, jakou jsem kdy poznal. Proč tedy mocné síly sociálních médií, politiky, médií a medicíny by podnikly tak extrémní kroky, aby umlčeli její hlas po celém světě? Proč všichni kritici investovali tolik času a energie do očernění osoby doktorky Judy, zatímco se vyhýbali reálným odhalením týkajícím se pacientům? Střetů zájmů a smrtelné korupce prostupující našimi globálními zdravotnickými organizacemi. Abych přišel na kloub těmto a ostatním otázkám, posledních několik týdnů jsem dělal rozhovory s odborníky z celého světa. Mezi nimi jsou špičkoví doktoři, význační vědci a nositelé Nobelovy ceny.
Také jsem udělal druhý rozhovor s doktorkou Judy a dal jí příležitost zareagovat na kritiky. Na celý rozhovor se můžete podívat na webu Plandemic. Zatímco tam budete, klikněte na tlačítko Vstoupit do králičí nory, kde najdete dodatečná videa, dokumenty a vědecké studie, které podporují tvrzení a perspektivy v sérii Plandemie. Zde je pár útržků z mého druhého rozhovoru s doktorkou Judy. Podtitulek: Útržek z rozhovoru s doktorkou Judy Mikovičovou. Mickey Willis. Co říkáte lidem, kteří se pokusili minimalizovat vaše zapojení v HIV tvrzením, že jste byla na spodku žebříčku 13. autor skupiny 13 vědců? Doktorka Judy, 13. autor je vedoucí autor, to znamená, že ten autor je nejdůležitější. Mickey Willis. Proč jste souhlasila se stažením vlastní publikace XMRV? Doktorka Judy, ve skutečnosti byla stažena z donucení, drželi mě ve vězení. Řekla jste mi, že vám nabídli peníze za mlčenlivost. Pokud jednoduše řeknete, že jste udělal chybu a slíbíte, že už neřeknete ani slovo, můžete si vše nechat, získáte všechny granty, vše se vám vrátí, získáte miliony dolarů, publikace a finance. Můj právník mi řekl, že to je nejlepší nabídka, jakou dostanu. Řekla jsem, vy mě nechápete, nepotřebuji nabídku, už jsem o vše přišla. Pokud bych si představila, že by jedno dítě nebo jedna babička přišla k újmě, nebo by zemřela, protože jsem něco neudělala, to by zničilo můj život, jak ho znám. Žádné množství peněz by mě nepřimělo tohle utajit. Nikdy nepřestanu se sdílením pravdy. Konec útržku rozhovoru s doktorkou Judy. A nyní David E. Martin, PhD, analytik Národní zpravodajské služby, zakladatel indexu IQ100. David Martin. Jsem vývojář lingvistické genomiky, což byla první platforma, na které šlo určit záměr komunikace namísto doslovného artefaktu komunikace. Tu technologii jsme také uplatnili na jiných místech, v obranném průmyslu, zpravodajské službě a finančním průmyslu. Na počátku nového století byla moje společnost zodpovědná za odhalení a svržení tehdy jednoho z největších technologických podvodů v americké historii. Udržujeme řadu vyšetřování každého jedince, každé organizace a každé společnosti, která má prsty v čemkoliv, co je buď na hranici biologických a chemických zbraní, nebo tu hranici překračuje. V každé ze 168 zemí IBM v roce 1999 digitalizovalo milion patentů. S těmi miliony patenty to bylo poprvé, co lidská inovace byla vložena do elektronického vyhledatelného formátu. Vzali jsme ty informace a udělali jednoduché cvičení pomocí naší technologie lingvistické genomiky. Došel jsem k otřesnému zjištění, že zhruba třetina všech patentů v USA byly funkční padělky. To znamená, že zatímco měly lingvistické variace, ve skutečnosti se týkaly stejného tématu. V roce 1999 se začaly objevovat patenty na koronavirus a takto se spustilo hledání v králičí noře. Nyní reportáž. Březen 2003. Hongkong sužuje panika, jak se nový virus šíří městem. David Martin. Centrum pro kontrolu nemocí CDC, nebo po česku CDC, v roce 2003 vidělo možnost, jak vytěžit zlato. Šlo o epidemii koronaviru, která vypukla v Asii. Uvědomili si, že vir, který lze snadno zmanipulovat, je něco velmi hodnotného. V roce 2003 se ho pokusili patentovat.
ujistili se, aby měli vlastnická práva na nemoc, na virus, na jeho detekci a všechna jeho měření. Víme, že Anthony Fauci, Ralph Berick, Centrum pro kontrolu nemocí a celá řada dalších lidí, kteří si chtěli připsat zásluhy za vyvinutí koronaviru, byli ve středu tohoto příběhu. Od roku 2003 do roku 2018 kontrolovali 100% peněžního toku, který vybudoval impérium kolem průmyslového komplexu koronaviru. A teď je zase v tom dokumentu kousek z reportáže. Světová zdravotnická organizace oficiálně pojmenovala nový koronavirus. Šíří se po celé zemi. Je tu nová pandemie koronaviru. Mezinárodní mimořádná událost veřejného zdraví. A co David Martin na to? Víme, že manipulace koronaviru začala s Ralphem Berickem v roce 1999. Ralph Berick je výzkumník na univerzitě Chapel Hill a je známý svým chimerickým výzkumem koronaviru. V roce 2002 se mělo za to, že koronavirus se považoval za využitelný mechanismus jak pro dobro, tak zlo. Americké centrum pro kontrolu nemocí 25. dubna 2004 podalo patent na koronavirus, který se přenáší na lidi. Pod americkým právním předpisem 35 v sekci 101 se píše, je zakázané, aby se příroda patentovala. V USA nesmějí být patentovány látky, tedy asi i léky, vytvořené na bázi přírody, prostě léčivých rostlin a podobně, proto se tam dnes všechno dělá z ropy, tak zřejmě to je tím měno. Tento zákaz je zakázáno, aby se příroda patentovala. Buď koronavirus SARS byl uměle vytvořen, tudíž ho šlo legálně patentovat, nebo byl přirozený, tudíž patent na něj byl nelegální. Pokud byl uměle vytvořen, šlo o porušení smluv a zákonů o biologických a chemických zbraních. Pokud byl přirozený, podat na něj patent bylo nelegální. Obě možnosti jsou tedy nelegální. CDC na jaře 2007 podalo petici na patentní úřad, aby jejich žádost udrželi tajnou a soukromou. Ve skutečnosti podali patent nejen na virus, ale také patenty na jeho detekci a na sadu pro jeho měření. Kvůli tomu patentu CDC získali schopnost kontrolovat, kdo má povolení a kdo nemá povolení, dělat nezávislé výzkumy koronaviru. Nemůžete se na virus dívat, nemůžete ho měřit, nemůžete na něj vyvinout testovací sadu. Tím, že měli patenty, které omezují kohokoliv, kdo chce koronavirus zkoumat, měli prostředky, měli motiv a především měli možnost peněžního výnosu z toho, že se koronavirus změní z patogenu na profit. Teď zase reportáž. Z vývoje a vlastnění vakcíny proti koronaviru se stal závod ve zbrojení biotechnologických firem s politickým podtónem. Tato zlatá horečka kolem vakcín mě znepokojuje. Zlatá horečka, mějte to na mysli. David Martin, někde mezi rokem 2012 a 2013 se něco stalo. Federální financování pro výzkum, který podporoval místa jako Univerzitu Harvard, Emory, Chapel Hill, to financování najednou přerušilo něco, co se stalo v NIH, což je Národní zdravotnický institut. NIH, česky NIH, měl malý moment jasnosti a řekl, to, co děláme, je asi špatné. NIH v roce 2013 řekl, že studie koronaviru k získání funkce mají být přerušeny. Národní zdravotnický institut měl morální, sociální a potenciálně právní důvod tomu výzkumu zabránit, ale dopisy, které výzkumníci dostali, v podstatě říkali,
Tohle je oznámení, že vám říkáme, abyste přestali. Na konci dopisu vám objasníme, co znamená přestat. Pokračujte. Ale co uděláte, když situace v roce 2014 a 15 byla hodně napjatá? Výzkum přesunete jinam. Začnete financovat Wuhanský institut virologie, aby dělal věci, které se zdají trochu na hraně v souvislosti s morálností a legálností. Ale uděláte to napřímo? Ne. Peníze přepošlete skrze řadu krycích organizací, aby to vypadalo, že financujete americkou operaci, která zadá práci subdodavateli, což je Wuhanský institut virologie. Amerika může říct, udělala to Čína. Čína může říct, Amerika to udělala. A ta skvělá věc je, že obě strany téměř říkají pravdu. Zase reportáž. Odkud koronavirus přišel, probíhá nové vyšetřování jeho původu. Pracovníci americké zpravodajské služby řekli NBC News, že zkoumají, jestli virus nechtěně neunikl z čínské laboratoře. Čína se ohrazuje proti čtvrtečnímu tvrzení. Oznámila, že to mohla být americká armáda, která epidemii dostala do Wuhanu. Teď Meryl Ness, MD, lékařka, výzkumnice, spisovatelka. Byla jsem první člověk na světě, který studoval epidemii a zkoumala jsem její rysy a dokázala, že je způsobena biologickou válkou a že nejde o přirozenou událost. O tom jsem napsala před 28 lety. Na začátku této pandemie jsem si nemyslela, že koronavirus přirozeně pochází z netopírů. Byla jsem přesvědčená, že jde o laboratorně vytvořený organismus. Došlo ke stovkám úniků z laboratoří, které zkoumají patogenní koronaviry a ostatní potenciálně smrtelné organismy. Zejména mě zajímala publikace, která vyšla v Nature Medicine od 5 vědců, kteří tvrdí, že jde rozhodně o přirozenou událost namísto laboratorního výtvoru, ale jejich argumenty nedávaly moc vědeckého smyslu a přesto různí důležití lidé začali opakovat to, co se v této publikaci uvádělo. To mi samozřejmě nešlo do hlavy a říkala jsem si, proč tito lidé riskují svoji reputaci, když je to pochopitelně nelogické a neobhajitelné. Někdo je musel přinutit, aby to publikovali a někdo musel říct těmto ostatním lidem, že musí říct, že je to skvělá studie. Mickey Willis. Uvádí se, že jste řekl, šlo o pečlivou práci provedenou profesionálně. Profesor Luc Montagnier, držitel Nobelovy ceny, virolog, lékařský výzkumník. Podle mě to musel udělat někdo, kdo je expertem v molekulární biologii. A zase útržek z reportáže. Myslíte tím, že ten virus není přirozený? Profesor Luc Montagnier, ne, není přirozený. Byla to práce profesionálních molekulárních biologů. Je to velmi pečlivá práce, můžeme říct, že velmi přesná, pokud se podíváme na sekvence. Moderátor, ale za jakým účelem? Profesor Luc Montagnier, to není jasné. Odhalují fakta. Moje práce tady je uvádět fakta. To je vše, nikoho neobvinuji. David Martin. Problém s tímto vším je, že důkazy máme pod nosem. Když jsme konfrontováni s důkazy, říká se nám, že v uvozovkách kontroloři faktů jsou nějakým způsobem mimořádní. Mickey Willis. Kvůli tempu našeho moderního světa je pro pracující lidi téměř nemožné zkoumat události a politiky, kteří utvářejí jejich životy nebo které ty události. Když hledáme odpovědi na nejnaléhavější životní otázky, kde hledáme jako první? Na Google. Vložte téma a stiskněte Enter. A tam to je.
pouze to, co chtějí, abychom viděli. V dnešní kultuře novinařiny přes kopírák je běžné, že stovky nesouvisejících médií zveřejňují naprosto stejné zprávy. Tohle není výsledek lenosti. Tohle je záměrné. Když napříč zdánlivě nesouvisejícími platformami vidíme identické titulky, logická mysl přichází k závěru, no tak to musí být pravda. Iluze, že řada mediálních zdrojů dospěla ke stejnému závěru, nám dává důvěru sdílet vybraný pohled. A jen tak se stáváme nevědomými šiřiteli propagandy. Vyhledávače jsou zlatým grálem pro ty, kteří chtějí kontrolovat veřejné mínění. Google je už mocnější z hlediska své kontroly nad životy lidí, než skoro jakákoliv vláda na planetě. Jako nejvlivnější vyhledávač na světě, skrze svůj všudy přítomný dosah, Google má větší moc ovlivnit americké volby, než jakýkoliv cizí národ. Komise. Před touto komisí jste svědčil, řekl jste, že v následných volbách Google, Facebook, Twitter může zmanipulovat až 15 milionů hlasů. Dr. Robert Epstein, metody, které používají, jsou neviditelné, jsou podprahové, jsou mocnější než jakékoliv jiné vlivy, které jsem kdy viděl v behaviorálních vědách, a to se jimi zabývám téměř 40 let. Zach Forhais, informátor z Google. Černá listina je něco, co Google řekl, že neexistuje. Svědčili pod přísahou. Jako inženýr jsem použil interní Google vyhledávač a hádejte, co jsem našel. Na černé listině byly výrazy jako léky na rakovinu. Proč Google rozhoduje, co lidé mohou a nemohou hledat? Mickey Willis. To, co jednou byl výkonný nástroj pro navigování v informačním světě, je nyní síť pro globální sledování, sběr dat a sociální inženýrství. Tak se podívejme na pár běžně používaných kontrolorů faktů. Počínaje Snopes. Manželé David a Barbara Michelsonovi v roce 1995 založili snopes.com. Neměli žádné zkušenosti nebo trénink v žurnalistice. Vybudovali impérium kontrolování faktů s Googlem jakožto hlavním ověřovacím zdrojem. Michelsonovi se v roce 2015 rozvedli. Barbara žalovala Davida za zpronevěření peněz, které údajně utratil za prostitutky, a také za okázalé líbánky se svou novou ženou, která v Las Vegas pracovala jako eskort, než se přidala do Snopes. Noví obchodní partneři Davida Michelsona v roce 2017 podali žalobu, ve které obvinují Michelsona z několika případů podvodu a zpronevěry. Snopes prohlašuje, že je hlavním internetovým zdrojem k rozeznání, co je pravda a co je naprostý nesmysl. Přesto jeden pohled na historii kontrolování faktů vypráví jiný příběh. Když doktorka Mikovičová tvrdila, že byla zatčena bez povolení a uvězněna bez obvinění, Snopes její tvrzení označili za nepravdivé. Kdyby si dali tu práci a pročetli si dokumenty ze zatčení, zjistili by, že žádné povolení nebylo ani žádný podpis potvrzující obvinění. Fakt, který jsem ověřil s členy právního týmu doktorky Mikovičové. Mickey Willis, měli povolení k domovní prohlídce? Právník doktorky Mikovičové, ne. Mickey Willis, byla někdy obviněna? Právník, ne. Za žádný zločin nebyla obviněna. Právník, je to na 100% pravda. Judy nikdy nebyla obviněna ze žádného zločinu. Mickey Willis, Politifact, facebooková paže kontrolování faktů, je vlastněn institutem Pointer, který obdržel značnou sumu peněz od spojenců farmaprůmyslu jako Google a nadace Billa a Melindy Gatesových.
PolitiFact má jako Snopes historii klamání veřejnosti. PolitiFact, Snopes a factcheck.org koncem ledna 2020 se společně zaměřili na potlačení představy, že koronavirus a její léčby byly patentovány. Přezkoumali pouze 3 ze 4452 veřejně dostupných patentů, které zcela zřejmě ukazují, že detekce a léčba koronaviru SARS byla z velké části patentována jak veřejným, tak soukromým sektorem. A teď je zase úryvek z reportáže. Zakladatel Facebooku se zavázal WHO, že budou odstraňovat nepravdivá tvrzení a blokovat vykořisťovatelské reklamy. Spolupracují se Světovou zdravotnickou organizací a NHS, takže mají takzvanou horkou linku na ty oficiální zdroje. Mickey Willis. Wikipedie je hlavní destinací pro úvodní obeznámení se s lidmi, místy a věcmi. Dokonce vševědoucí Amazon Alexa využívá tuto digitální encyklopedii. Alexo, kdo je doktorka Judy Mikovičová? Alexa, podle Wikipedie je Judy Ann Mikovičová bývalá americká výzkumnice a vědkyně, která je známá pro svá diskreditovaná lékařská tvrzení. Je popisovaná jako aktivistka proti vakcínám, šiřitelka konspiračních teorií a byla obviněna z vědeckého přestupku. Mickey Willis. Wikipedii podporuje nadace Wikimedia, nezisková mateřská organizace s dlouhodobou historií politicky vázaných finančních dárců, spousta z nich anonymních. Co přesně dárce Wikipedie dostává za svoji štědrost? To, co začalo jako nezaujatá open source platforma, čili platforma otevřených zdrojů, se nyní využívá k podkopávání práce a reputace kohokoliv, kdo je považován za hrozbu pro její akcionáře. Jakmile vás očerní, zabrání vám dělat opravy svého vlastního životopisu, abychom to shrnuli. Většina nezávislých kontrolorů faktů nejsou ani nezávislí, ani faktičtí. Jednoduše řečeno, jsou politickým mediálním týmem. David Martin. To, co udělali, je, že se rozhodli, že existuje vylepšená verze příběhu. Pokud je to v souladu s veřejnými prohlášeními CDC a pokud je to v souladu s veřejnými prohlášeními WHO, je to považováno za pravdivé. Nemusím moc Američanům připomínat, že CDC kdysi říkalo, že byste měli doma používat pesticid DDT. Reklama z 20. století teď následuje v té videoverzi. Při správném použití je naprosto neškodný pro lidi a zvířata. Zapamatujte si název DDT, nebo tedy anglicky DDT. Reportáž z 20. století. Vědecký panel dnes oznámil, že pesticidy mohou představovat velkou hrozbu pro lidstvo. Další reportáž z 20. století. Pamatujete na paniku kolem prasečí chřipky z roku 1976? To byl rok, kdy americká vláda nám všem řekla, že prasečí chřipka může být smrtelná a Washington se rozhodl, že každý muž, žena a dítě musí dostat vakcínu k zabránění celonárodnímu šíření a vypuknutí pandemie. 46 milionů z nás poslušně vakcínu přijalo. Konec reportáží a moderátor. Přišel někdy za vámi někdo a řekl, je možné, že by hromadný imunizační program způsobil neurologické poškození? Der Sensor, tehdejší ředitel CDC, ne. Moderátor, nikdo, doktor Sensor, ne. Doktor Michael Hetwig, nemohu uvěřit, že řekli, že nevěděli, že vakcinace proti chřipce souvisí s neurologickým onemocněním, to není pravda, věděli jsme to. Moderátor, takže lže, doktor Sensor, to je pádný předpoklad. Moderátor,
Proč tedy tato zpráva z vaší vlastní agentury uvádí neurologické komplikace jako možnost? Přišlo vám, že není nezbytné tuto informaci říct Američanům? Teď zase reportáž. Doktor Sensor ze CDC také pomohl vytvořit reklamy, které pobízely veřejnost, aby se nechali očkovat. Reklama. Vakcíny jsou bezpečné, vyhrňte si tedy rukávy. Reportáž. Američané nyní žádají odškodné od strýčka Sama, čítající 3,5 miliard dolarů. Většina žádostí, 2/3 z nich, jsou kvůli neurologickému poškození nebo i úmrtí. Reportáž. Máme velké obavy z toho, jak dobře CDC kontroluje nebezpečné organismy ve svých vlastních laboratořích po dalším bezpečnostním pochybení. CDC už potřetí za měsíc uznalo, že ve vládních laboratořích nesprávně zacházeli se smrtelnými patogeny. David Martin, to CDC je CDC, které se údajně stará o vaše veřejné zdraví. Když začneme s předpokladem, že oficiální dogma musí být objektivním standardem, kontroloři faktů hledají mediální publikaci, která potvrzuje uveřejněné tvrzení té konkrétní organizace. A kritici a ti, kteří brojí proti konspiračním teoretikům, říkají, uděláme z toho podvod, protože to podvod je. Každý mediální zdroj, který je nyní ve veřejných médiích, zasadil důkazy a přehodnotil stránky, takže když se dnes podíváte na studie o nošení roušek a studie o společenských rozestupech, uvidíte, že studie, které bývávaly na prvním, druhém a třetím místě ve vyhledávači, už neexistují. To, co tam najdete, jsou studie, které mají titulky podporující oficiální verzi příběhu. Anthony Fauci. Uslyšíte víc o pokročilých nařízeních. David Martin. O čem lidé nebudou mluvit, když jim zabráníte shromažďovat se? Nebudou mluvit o problémech kampaně. Pokud udržíte lidi doma, jediný zdroj informací, který budou mít, je ten, který jim připravíte. Nyní vím, jak zacílit na své voliče. Jsou na jediném místě, kde jim povoluji být. Jsou vystaveni jedině takovým zprávám, jaké dovoluji, aby slyšeli skrze média, která kontroluji. A teď další část v tom dokumentu. Ti, co vypráví příběhy, řídí společnost. Platón. Mickey Willis. Od vynálezu tisku probíhá bitva o kontrolu šíření informací. Ropný magnát John D. Rockefeller na počátku 20. století převzal kontrolu nad všemi novinami a šéfredaktory své éry. Stal se prvním americkým miliardářem. Od té doby vydláždil cestu pro mocichtivé a tak začala zlatá horečka po nejcennějším zdroji moderního světa. Příběhu. Senátní jednání. Máte nějaké lidi, kteří jsou placeni v CIA, kteří přispívají do hlavních amerických časopisů? Mickey Willis. Během senátního vyšetřování se odhalilo, že CIA provozovala tajnou operaci infiltrování a kontrolování amerických médií. Nazvali ji operace Mockingbird. Máme lidi, kteří přispívají teze do amerických časopisů. Frank Church, vedoucí komise. Máte nějaké lidi, které platí CIA, kteří pracují pro televizní stanice? Odpověď. Tohle podle mě zachází do detailů, ke kterým bych se rád dostal během neveřejné schůze. Mickey Willis. Více jak 3000 agentů vycvičených CIA bylo umístěno do klíčových mediálních pozic.
Tito dobře placení herci, na první pohled redaktoři a novináři, nikdy nespochybňovali efekt svých lží na svět mimo svoje pohodlné studio. Reportáž. Jak často CIA takto manipuluje médii? John Stockwell, bývalý pracovník CIA. To si ani nedokážete představit. Zakládají studentské organizace, aby mohli přilákat radikální studenty. 5000 univerzálních profesorů pomáhalo CIA a manipulovali myslí lidí. Novináři v USA, včetně velkých jmen, rutině pomáhali CIA zveřejňovat zaujaté zprávy do světa. Reportáž. Jak je uvedeno v této zprávě ze CIA z roku 1952, cílem je kontrola jedince až do toho bodu, kdy bude konat podle nás proti své vůli. James R. Thornwell, neznámý subjekt experimentu americké armády. Je to velký proces vymývání mozku. Změnit vnímání reality u každého Američana až do takové míry, že nikdo není schopen dospět k rozumnému závěru v zájmu ochrany sebe, svých rodin, svých komunit a své země. Moderátor, řekl byste, že to dnes pokračuje? Sig Michaelson, prezident CBS News v letech 1951 až 61. No ano, řekl bych, že reportér, který by v tom dnes pokračoval kvůli všem odhalením, by podle mě musel být mnohem opatrnější. Reportáž. Jak víme, jestli operace Mockingbird stále pokračuje? Nevíme. Mickey Willis, zákon o telekomunikačním průmyslu z roku 1996 otevřel dveře pro predátorské korporace, aby monopolizovali průmysl tisku a vysílání. Bill Clinton. Tento zákon chrání spotřebitele proti monopolu, garantuje rozmanitost hlasů. Mickey Willis, hrstka korporátních impérií, dnes vlastní a kontroluje drtivou většinu všeho, co čtete, slyšíte a sledujete, od největších filmových studií, televizních a rozhlasových stanic, novin a časopisů, po rozlehlý vesmír internetových zpráv a zábavních webů. Reportáže. Amazon změnil svůj provoz v reakci na COVID-19 k ochraně zaměstnanců a pokračování v odesílání zásilek. Společnost svoje zaměstnance chrání, zatímco stále doručuje balíky. Společnost svoje zaměstnance chrání. Společnost svoje zaměstnance chrání. Miliony Američanů zůstávají doma. A tak toto funguje. Je to jako dům ze zrcadel, kde opakovaně vidíte tu stejnou věc, až na to, že je to zkreslené. Reportáž. Existuje průmysl, který je placen za to, že se zaměřuje na novináře, informátory a zahlcuje naše vědomí a obrazy, které vidíme, ve snaze zničit nebo očernit představu, která se jim nelíbí, nebo osobu, která ji představuje. Nancy Pelosi, americká politička. Někoho očerníte falešnými fakty a pak to zobchodujete. Vy o tom pak píšete. Na tiskovce oznámili 3. Takže mají to uznání, že tisk podal zprávu o té pomluvě a pak zobchoduji zprávu tisku o pomluvě, kterou jsme vytvořili. Je to taktika. Mickey Willis, zpravodajské osobnosti nejsou jediní vysoce placení herci, kteří slouží propagandě. Většinu večerních talk show vlastní stejné korporace a tudíž se řídí stejným scénářem, pouze smíchané s úsměvem. Naše dnešní hlavní zpráva se týká konspiračních teorií. Last Week Tonight s Johnem Oliverem vysílal parodii s názvem Konspirační teorie
teorie o koronaviru, jako tvrzení, že přistání na měsíci bylo sfalšované. Je dobré poznamenat, že pan Oliver na začátek mluví o konspiračních teoriích, které s koronavirem vůbec nesouvisí. Tohle je standardní technika, kterou používají propagandisté, aby cokoliv, co následuje, lidé vnímali skrze filtr absurdity. John Oliver. Plandemie. Pseudodokument plný směsice konspiračních teorií. Mickey Willis. Pan Oliver se pak snaží vyvrátit tvrzení doktorky Judy, že byla zatčena, ale nikdy neobviněna za zločin. John Oliver. Byla naprosto obviněna za zločin. Mickey Willis. Tohle nebylo pochybení, ale neskrývaná lež. Před natáčením této epizody měl pan Oliver oficiální dokumenty o zatčení, které jasně dokazují, že doktorka Judy nikdy nebyla obviněna za zločin. Pan Oliver se pak snaží vyvrátit představu, že pláž neboli příroda jakýmkoliv způsobem přispívá k posílení přirozené imunity našeho těla. Než aby tohle tvrzení zpochybnil vědomí, uchýlil se k pomluvě. John Oliver, vše, co jste právě řekla, je šílené. Vysílání z roku 1976. Televize není pravda, dělali jsme iluze, nic z toho není pravda, ale vy lidi tam den za dnem sedíte, lidé jakéhokoliv věku, barvy, vyznání, barvy kůže myšleno. My jsme vše, co znáte. Začínáte věřit iluzím, které tady ukazujeme. Začínáte věřit, že televize je realitou a že vaše životy nejsou reálné. Tohle je masové šílenství, vy maniaci. Pro Boha, vy lidé jste reální, to my jsme iluzí. Vypněte svoje televize, vypněte je ihned. Okamžitě je vypněte a nechte je vypnuté. Vypněte je uprostřed věty, kterou vám nyní říkám. Vypněte. David Martin. V roce 1979 se svět rozhodl, že potřebujeme zákon Bayh-Dole, protože potřebujeme reformovat náš patentový systém. Jedna z modifikací byla ta, že jsme umožnili příjemcům federálního financování, aby si patentovali a nechali ekonomické zájmy ve výzkumu, za který zaplatila veřejnost. Dostanete grant 5 milionů dolarů od daňových poplatníků a pak daňovým poplatníkům naúčtujete prémiovou cenu za technologii, za jejíž vývoj zaplatili. Reportáž. Pfizer získá téměř 2 miliardy dolarů, Moderna získá 438 milionů dolarů z peněz daňových poplatníků. Přesto obě společnosti řekly, že vakcínu nebudou prodávat za režijní cenu, budou na ní profitovat. Měly by farmaceutické společnosti profitovat z výzkumu vakcín, který pomohli zaplatit daňoví poplatníci? David Martin. Zákon Bayh-Dole zklamal americké občany, protože než bychom stáli na ramenech obrů, nyní klečíme u nohou chamtivosti. Můj systém označil anomálie, když jsem začal vidět, že finance z neziskového, korporátního a tajného sektoru jdou na programy koronaviru koncem léta a na začátku podzimu roku 2019. Náš první signál přišel, když jsme četli scénář Svět v ohrožení. Existuje organizace Rada pro globální připravenost. Tato organizace je součástí Světové zdravotnické organizace a v této radě zasedá doktor Elias z Gatesovy nadace a Anthony Fauci z NIAID. Tito dva jedinci a ředitel Centra pro kontrolu nemocí v Číně přišli s doporučením, které říká, že do září 2020 je třeba dokončit dvě globální přípravná cvičení pro případ pandemie a že jedno z těch cvičení je třeba udělat pro scénář vypuštění respiračního patogenu. To vedlo k říjnové akci
Událost 201. Událost 201. Jménem našich partnerů nadace Billa a Melindy Gatesových. Mickey Willis. Událost 201 se odehrála 5 měsíců před tím, než se COVID-19 označil za pandemii. Účastníci události jsou ti stejní lidé, kteří jsou nyní hluboce zapojeni do skutečné pandemie a také z ní profitují. Událost 201 byla předem připravená živá událost, která byla vysílána globálně přes internet. Příprava a produkce události s takovou komplexitou a velikostí by trvala měsíce. Dobu počátku zařazují alespoň rok před skutečnou pandemií. Anthony Fauci. Není pochyb, že dojde k nečekanému vypuknutí epidemie. Mickey Willis. Anthony Fauci už v lednu 2017 věděl, že před koncem roku 2020 zažijeme vypuknutí epidemie. Dokonce Bill Gates, člověk s žádným lékařským výcvikem, věděl, že se blíží. Bill Gates. Pokud začneme nyní, můžeme být připraveni na další epidemii. David Martin. Každá věc, která se před vašima očima odehrála, se nachází v jejich v uvozovkách cvičení. To je ta událost 201, o které se píše. Mimochodem, kontroloři faktů tvrdí, že to cvičení nijak nesouvisí s epidemií koronaviru, že je to jen náhoda, že žijeme v tom báječném vesmíru nepravděpodobností, kde události se odehrávají společně a příroda se pak příhodně dosadí do naší struktury. To je scénář, který máme přijmout. Báječné. Reportáže. Některé země zakázaly cesty z nejhůře ovlivněných oblastí. Prezident se rozhodl pozastavit veškeré cesty do Británie a Irska. Událost 201. Na internetu se šíří dezinformace. Reportáž. Na internetu se šíří dezinformace o viru. Událost 201. Narůstá poptávka po rouškách N95 a rukavicích. Reportáž. Narůstá poptávka po rouškách N95 k zabránění šíření smrtelného viru. Událost 201. Nakonec můžeme dosáhnout 52 milionů léčených plánů ročně, ale to nám bude trvat ještě mnoho měsíců. Reportáž. Stále jsme mnoho měsíců od něčeho, co můžeme nasadit. Událost 201. 65% z těch dotázaných se těší na vakcínu, i když je experimentální. Reportáž. Nový průzkum ukazuje, že 49% Američanů by si vzalo vakcínu proti COVID-19, pokud se objeví nějaká efektivní. Mickey Willis. Zajímá mě, kdo napsal scénář události 201. Pokud vizionáři události věděli alespoň rok předem, co je třeba, proč se o ty věci nepostarali? Vzhledem k tomu, že Bill Gates daroval polovinu svého jmění k tomu, aby svět udělal bezpečnější, proč nepomohl lépe připravit naše nemocnice a zdravotníky v první linii? Proč nikdo z bohatých sponzorů události něco neudělal? A teď se přesouváme do dubna 2020. Bill Gates. Teď jsme tady, nedělali jsme pro tohle žádnou simulaci, nedělali jsme cvičení. Tam uvidíte důkaz, že to říká, pokud byste měli zájem, tak najdete to video například na webu www.otevřisvoumysl.cz. Událost 201. Jménem našich partnerů a nadace Billa a Melinda Gatesových. Bill Gates. Pokud jde o zdravotní a ekonomické postupy, nacházíme se v nezmapovaném prostředí.
Mickey Willis. Událost 201 nebylo první předem připravené cvičení, které předvídalo budoucnost s ohromující přesností. Vůdci globálního zdravotnictví a biznisu už desítky let zasazují do reality fiktivní scénáře. Událost 201. Tento scénář je pochopitelně fiktivní. Mickey Willis. Rok před událostí 201 mnozí ze stejných sponzorů, hlasatelů a herců se sešli a vytvořili simulaci pandemie pro fiktivní virus, který nazvali Clade X. Událost 201. Rok na produkci této vakcíny je příliš mnoho. Měli jsme udělat zásoby, neudělali jsme. Ale budeme se muset podívat na otázku vakcíny a zjistit, jestli dokážeme urychlit výrobu. Pokud veřejnost nebude s námi, budeme mít velké problémy. Mickey Willis. Rockefellerova nadace v roce 2010 zveřejnila 54-stránkový dokument s názvem Scénáře pro budoucnost technologie a mezinárodní vývoj. Na stránce 18 se píše o scénáři pandemie / lockstep. Teď citujeme z té stránky 18. Svět přísnější vládní kontroly a autoritářského vedení s omezenou inovací a rostoucím odporem občanů. Čínská vláda nebyla jediná, která podnikla extrémní opatření k ochraně svých občanů před rizikem a expozicí. Národní vůdci z celého světa během pandemie předváděli svoji autoritu a zavedli neprůstřelná pravidla a omezení od povinného nošení roušek po kontroly tělesné teploty při vstupech do společných prostor jako vlakové stanice a supermarkety. I poté, co pandemie zmizela, tato autoritářská kontrola a dohled nad občany a jejich aktivitami zůstal zaveden a dokonce se zintenzivnil. David Martin. Žijeme v době, kdy naše vedení je bohužel kompromitováno. Tím myslím, že jedinci jsou umístěni k moci za svoji schopnost být ovlivněni, ne za svoje schopnosti vést. Nic by nemohlo být jasnější než vedení Světové zdravotnické organizace. Asi má na mysli, že nikde to není vidět jasněji než ve vedení Světové zdravotnické organizace. Mickey Willis. Světová zdravotnická organizace je instituce, která má exkluzivní moc vést a chránit zdraví lidstva. WHO žije ze soukromých darů. Velká část z těchto darů je od farmaceutických a biotechnologických korporací, které mají osobní finanční zájmy v podpoře této organizace. Associated Press v roce 2017 oznámil, že WHO pravidelně utrácí kolem 200 milionů dolarů ročně za cestovní výdaje, což je víc, než co dává do boje s největšími problémy veřejného zdraví, včetně AIDS, tuberkulózy a malárie. Opakované vydávání nepřesných a špatných rad WHO není jen výsledek neschopnosti, ale spíše přímý výsledek toho, že čínská komunistická strana záměrně vyplácí vedení WHO. WHO. Správní rada tímto jmenuje doktora Tedrose Adhanoma Ghebreyesuse jako generálního ředitele Světové zdravotnické organizace. Mickey Willis. Tedros Ghebreyesus je první generální ředitel WHO, který není doktorem medicíny. Jeho jmenování na nejvyšší pozici v organizaci bylo kontroverzní vzhledem k tomu, že během své původní role jako etiopský ministr zdravotnictví byl obviněn za utajení všech velkých epidemií. Reportáž. Kontroverze Tedrosovi není cizí. Jako bývalý ministr zdravotnictví v Etiopii byl obviněn z údajného utajení 3 možných epidemií cholery. Mickey Willis. Před jeho jmenováním byl Tedros vysoce postavený člen Tigrajské lidově osvobozenecké fronty.
Brutální a zkorumpované politické skupiny zodpovědné za zločiny proti lidskosti, včetně bombardování, únosů, mučení a vražd. Jak muž s takovou kontroverzní minulostí získá nejvyšší pozici ve světově nejvlivnější zdravotnické organizaci? Tedros Ghebreyesus byla a Melindu znám mnoho let. Mickey Willis. Při výkonu funkce jako etiopský ministr zdravotnictví Tedros měl blízko jak k nadaci Gatesových, tak k nadaci Clintonových. Bill Clinton, etiopský ministr zdravotnictví, jeden z nejschopnějších státních zaměstnanců, s jakým jsem kdy pracoval. Mickey Willis, s podporou dvou nejmocnějších nadací na světě a plnou podporou čínské komunistické strany, Tedros byl jasný vítěz. Tedros Ghebreyesus. Budeme mít před sebou spoustu zemřelých těl, pokud se nebudeme chovat správně. David Martin, nemůžete najít člověka, co tento scénář prosazuje, kdo není součástí vzájemně propojených vedení Světové zdravotnické organizace CDC, NIAID nebo organizací, které jsou na oko filantropické organizace, které je financují. Nyní víme, že existuje přes 1300 patentů, které jsou vydány a drženy organizacemi, které jsou příjemci financování skrze nadaci Gatesových, skrze alianci EcoHealth, skrze konexe Sherlock Bioscience až k otevřené filantropii. Všechny z nich mají také přímé vztahy s NIAID, zdroji financování Anthony Fauciho. Pokud máte střety zájmů ve financování, rozhodování a znalostech mezi konkurenčními organizacemi, jedná se o porušení antimonopolních zákonů USA. Tohle jsou federální zločiny. Mickey Willis, kdybyste měla tu moc a mohla okamžitě napravit to, co je špatně na našem současném zdravotnickém systému, kde byste začala? Meryl Nass. Střety zájmů. Generální ředitelé farmaceutických společností před 40 nebo 50 lety šli do vězení, pokud vědomě prodávali špatný produkt a utajovali informace o problémech s tím produktem. Od té doby jen platili pokuty. Prodávání produktu a utajování informací o něm je v pořádku, protože zaplacení pokuty je považováno za výdaj podnikání. Jak farmaceutický průmysl ovládl zbytek zdravotnického průmyslu tím, že měl tolik peněz k podplácení Národního zdravotnického institutu, CDC, FDA, odborných asociacích časopisů, lékařských fakult a všech ostatních. Mickey Willis. Zhruba ve stejné době, kdy John D. Rockefeller ovládl americká média, také ovládl americké zdravotnictví. Když se zjistilo, že lze z ropy vyrábět léky, hlavní americký ropný magnát nařídil své armádě propagandistů, aby podle toho přizpůsobili realitu. Léky, které se používaly tisíce let, se najednou označily za v uvozovkách alternativní, zatímco nové léky, vyrobené z ropy, vysoce návykové a patentovatelné, byly označeny za zlatý standard. Po skoupení německé farmaceutické společnosti, která vyráběla válečné chemikálie pro Hitlera, Rockefeller využil svého politického vlivu a přinutil kongres, aby přírodní léčebné metody označil za nevědecké šarlatánství. Rockefeller pak ovládl americkou lékařskou asociaci a začal nabízet obří granty pro špičkové školy medicíny pod příkazem, že se tam bude učit pouze jeho schválený studijní plán. Jakákoliv zmínka léčivých bylin, rostlin a stravy byla vymazána z většiny lékařských učebnic. Doktoři a profesoři, kteří odporovali Rockefellerově plánu, byli médii
ukřižováni, vyloučeni z AMA a přišli o licenci k učení a praktikování medicíny. Ti, kteří se odvážili promluvit, byli zatčeni a uvězněni. Když se začaly objevovat důkazy, že léky vyrobené z ropy způsobují rakovinu, pan Rockefeller založil americkou rakovinovou společnost, skrze kterou ty informace potlačil. Johnu D. Rockefellerovi se přisuzuje založení farmaceutického průmyslu a důvod, proč lékařské chyby jsou současně třetí nejčastější příčinou úmrtí v Americe. Tohle není obvinění doktorů. Oni, víc než kdokoliv jiný, jsou pod pevnou kontrolou největší lobbystické síly ve Washingtonu. Farmaceutický průmysl ročně utratí alespoň dvakrát více než ropný průmysl k ovlivnění zákonů, politiky a veřejného mínění. Díky panu Rockefellerovi, tvůrci amerických monopolů, žádný průmysl nemá takovou moc nad našimi životy jako ten farmaceutický. David Martin. Součástí problému, a tohle se vrací do 80. let k Microsoftu, je to, že Bill Gates zjistil, že je velmi těžké se navigovat ve vesmíru patentů a tvrdit, že Microsoft vlastní patenty. Stal se tvůrcem vychytralého programu, jak dát patenty do holdingových společností, které nemají nic společného se jménem organizace. Mickey Willis. Podle legendy mladý Bill Gates vybudoval svoje počítačové impérium ze své garáže. Realita ale vypráví jiný příběh. Bill Gates se narodil do bohaté a privilegované rodiny. Jeho dědeček a pradědeček byli bankovní magnáti. Jeho otec William Gates, starší, byl význačný právník ze Seattlu a politický lobbysta. Díky svému otci se Bill Gates naučil veškeré detaily zákona a politiky a jak manipulovat těmi vládnoucími silami. Jsem Bill Gates, předseda Microsoftu. Bill Gates odešel ze školy, aby založil Microsoft. Přisuzuje se mu vývoj operačního systému, ze kterého se stal Windows. Nicméně ve vývoji Windowsu nehrál žádnou roli. Skutečností je, že koupil existující operační systém od společnosti ze Seattlu, nechal ho upravit a licencoval ho IBM. Tomu nezabránilo si za to vzít všechny zásluhy. To je trochu divná věta. Edward A. Andrews, marketingový ředitel v IBM. Nevnímám Billa Gatese jako toho velkého kreativního člověka. Vnímám ho jako prospěcháře. Mickey Willis. Zatímco Paul Allen, spoluzakladatel Microsoftu, bojoval s rakovinou, Bill Gates využil příležitosti a pokusil se mu sebrat jeho podíl ve společnosti. Paul Allen. V podstatě mluvili o tom, jak snížit můj podíl téměř na nulu. Byl to pro mě velmi šokující a deprimující moment. Moderátorka. A byl jste nemocný. Paul Allen, podle mě jsem byl uprostřed terapie ozařováním. Mickey Willis, Gatesovy obchodní strategie se v roce 1998 dostaly pod palbu, když americké ministerstvo spravedlnosti zažalovalo Microsoft za porušení antimonopolního zákona. Během 18-měsíčního soudního řízení byly natočeny hodiny svědectví Billa Gatese. Tazatel, které byly ne-microsoftské prohlížeče, ze kterých jste si v lednu 1996 dělal obavy? Bill Gates, toho měsíce, tazatel, ano pane, Bill Gates, a co s tím, tazatel, ze kterých ne-microsoftských prohlížečů jste si v lednu 1996 dělal obavy? Bill Gates, nechápu, co myslíte tím, dělal obavy, tazatel. Co na výrazu dělat obavy nechápete?
Bill Gates, nejsem si jistý, co tím myslíte. Reportáž. Ministerstvo spravedlnosti obvinilo Microsoft za účast v protikonkurenčních praktikách navržených k udržení svého monopolu v operačních systémech pro osobní počítače. Mickey Willis Gates ve snaze zastínit negativní tisk investoval $100 milionů k založení, asi do založení nadace Billa a Melindy Gatesových. Bill Gates přes noc změnil svoji veřejnou image z bezcitného technologického šéfa monopolu na nejštědřejšího filantropa na světě. Bill Gates. Je mi potěšením oznámit, že přispějeme další $1 miliardou. Reportáž. Měli jsme šanci spatřit Billa Gatese 2.0, muže, kterého neznáte. Mickey Willis. Rebrandingová kampaň se vyplatila, jeho jmění se rychle zdvojnásobilo, což Billu Gatesovi vysloužilo titul nejbohatšího muže na světě. Moderátorka. V posledních 2 dekádách jste do vakcín investoval $10 miliard. Přišel jste na to, jak tu investici vrátit. Docela mě to překvapilo. Můžete nám to vysvětlit? Mickey Willis. V článku časopisu Wall Street Bill Gates označil vakcíny za nejlepší investici, jakou jsem kdy udělal. Bill Gates. Návratnost je téměř 20:1. Když se podíváte na ekonomické výhody, to je dost silné číslo oproti čemukoliv jinému. Mickey Willis. Nadace Gatesových se rychle rozrostla do masivní, vertikálně integrované národní korporace, která kontroluje každý krok v dodavatelském řetězci, který sahá od její zasedací místnosti v Seattlu po africké a asijské vesnice. Reportáž. Způsobuje světová největší soukromá filantropie škodu? Nadace Billa a Melindy Gatesových každý rok vydělává $miliony od společností, které jsou obviňovány ze stejných sociálních a zdravotních problémů, které má nadace za cíl řešit. Nadace Gatesových má investice v 69 nejvíce znečišťujících společností v USA a Kanadě. Ostatní společnosti v portfoliu nadace byly obviněny z prohřešků, včetně přinucení tisíců lidí, aby přišli o domov, podporování dětské práce, zpronevěry a zanedbávání pacientů, kteří potřebovali lékařskou péči. Mickey Willis. Jako největší dárce WHO a CDC žádný jeden muž nemá více moci než Bill Gates k ovlivňování a kontrolování zdravotní a lékařské svobody všech lidí. Zdá se mi, že ten překlad asi byl učiněn automaticky a potom jenom mírně upravován, aby to dávalo smysl, tak se omlouvám, že některé ty věty jsou kostrbatější, nicméně i tak děkujeme práci serveru Otevři svou mysl za to, že tento dokument velice rychle otitulkoval prakticky okamžitě, asi do 3 dnů poté, co to video spatřilo světlo světa nebo bylo vloženo na YouTube. Pokračujeme. Bill Gates. Normální stav se vrátí pouze tehdy, když z velké části proočkujeme celou globální populaci. Justin Trudeau. Tohle bude nový normál, dokud se nevyvine vakcína. Britský politik, dokud nenajdeme vakcínu, návrat k normálu znamená ohrožování lidí na životě. Prezidentka komise EU, musíme ji vyrobit a použít v každém koutu světa. Prezident Indie, plná vakcinace našich dětí a těhotných žen. Reportáže. Vývoj nových vakcín, terapeutik a diagnostik. Vakcína, vakcína, vakcína. Už jsme nakoupili jehly, už víme, kde se to stane. Přemýšlíme nad tím, co to bude. Je to vše součástí plánu. Donald Trump.
Naše armáda je nyní mobilizovaná, takže ke konci roku ji budeme moci nabídnout spoustě lidem. Tak spoustě lidí, když už a asi má na mysli vakcínu, nikoli armádu. Když to teď vidíme nebo slyšíme, tak to pěkně poskládané za sebou, tak je jasné, jak obrovskou čáru přes rozpočet farmabiznisu udělali Rusové svou vakcínou, která prozatím sbírá samá ocenění, samé superlativy, samozřejmě ne přímo ze západního světa, alespoň ne většinou, a na níž je již asi miliarda objednávek, respektive v celku. Ty jednotlivé objednávky jsou na zhruba miliardu dávek a dokonce se chtějí nechat očkovat známé osobnosti, především politikové. Teď si vzpomínám narychlo především na prezidenta Mexika, ale je jich víc. Pokračujeme. Mickey Willis. Prezident Ronald Reagan v roce 1986 podepsal zákon o poškození z vakcinace, čímž výrobcům vakcín dal naprostou imunitu. Po dekádách žalob souvisejících se zraněními a úmrtími způsobenými vakcínami výrobci vakcín bankrotovali. Výrobci vakcín ve snaze ovlivnit zákonodárce vyhrožovali, že přestanou vyrábět vakcíny, dokud nebudou právně chráněni před odpovědností za škody. Když je dnes někdo zraněn nebo zemře v důsledku nepříznivé reakce vakcíny, v důsledku nepříznivé reakce na vakcínu, a když je někdo poškozen, za škody platí daňoví poplatníci. Indická reportáž. Byly indické kmenové dívky použity jako pokusní králíci? Zpráva uvádí, že dvě americké farmaceutické společnosti použily netestovanou vakcínu u tisíců kmenových dívek bez náležité studie a dokumentů. Mickey Willis. Indie byla jedna z nejvíce zasažených poté, co bollywoodské celebrity byly nadací Gatesových motivovány, aby veřejnost pobídly k tomu, aby podstoupila hromadné očkování. V roce 2009 kmenové děti dostaly HPV vakcínu. 24 tisícům dívek bylo řečeno, že dostanou vitamínové injekce, v mnoha případech bez informovaného souhlasu rodiče nebo opatrovníka. Mary Howland. Lidé, kteří podávali tyto vakcíny, lhali opatrovníkům těchto dívek, říkali dívkám, tohle vyléčí rakovinu, nikdy nebudete mít rakovinu. Tyto dívky to těžce zranilo. Některé z nich začaly mít záchvaty, některé dostaly rakovinu a 7 dívek zemřelo. Nebylo tam pro ně žádné pojištění a žádná pomoc. Nadace Gatesových popřela, že šlo o klinické testy. Bylo to tak hrozné, že indický parlament vytvořil operační skupinu, která to studovala, a nadaci Gatesových z Indie vykopli. Doktor Colin Gonzalez, vrchní poradce, nejvyšší indický soud. Ale Indie je barbarská země. Dějí se tu dost barbarské věci, ale překvapilo mě zjištění, že americká organizace funguje za bílého dne a dělá věci, které mají, řekněme, indický styl. Moje cesta tedy byla ta, že jsem chtěl celou tu věc vyšetřit. Indický parlament vytvořil komisi. Měl to být nečekaný tah, protože na tak vysoké úrovni obecně neprobíhá vyšetřování záležitostí, které ovlivňují chudé lidi. Komise přišla s mimořádnou zprávou. Indický parlament podle mě nikdy předtím nevytvořil tak ostře kritickou zprávu. Vládní pracovníci řekli, tohle jsme neměli povolit, omlouváme se, znovu jim to nedovolíme.
a teď jsou zpět, dělají znovu svoje věci. Reportáž. Dobrou zprávou je, že klinické testy na lidech mohou začít už v červenci 2020 s první indickou vakcínou proti COVID-19, kterou vyvíjí tři tečky. Doktor Colin Gonzalez. Dokážete si představit manipulaci médií, manipulaci veřejného mínění vůdci všech politických stran, kteří jednotně říkají, chceme vakcínu. To nejhorší na tom je, že jsou považováni za filantropy. Ve skutečnosti se ale jedná o získání politické a finanční moci. Myslím si, že druhá nejlidnatější země na světě s 1,3 miliardy lidí bude dobrý trh pro farmaceutický průmysl na vydělávání jmění a v tom procesu také zabíjí hodně lidí. Přijde mi smutné, že se nám nepodařilo získat žádné odškodnění pro dívky, které utrpěly. Je děsivé, co se světem dělají. Myslím si, že i tady by mohla velmi pomoci ruská vakcína a překazit tento obludný plán celosvětově a samozřejmě taktéž v Indii. To neříká ten pán, to je moje poznámka. Bill Gates. Bereme geneticky modifikované organismy a pícháme je do paží malých dětí, přímo do žíly. Mickey Willis. Vědecká studie z roku 2018, publikovaná v mezinárodním časopise environmentálního výzkumu a veřejného zdraví, došla k závěru, že více než 491 tisíc dětí v Indii ochrnulo v důsledku Gatesem podporované orální vakcíně proti obrně, která se podávala mezi lety 2000 až 2017. 491 tisíc dětí v Indii ochrnulo v důsledku Gatesem podporované orální vakcíně. To je opravdu děsivé. Americká média a kontroloři faktů za použití obvyklých triků tento příběh rychle pohřbili, ale díky podrobné práci týmu indických výzkumníků a doktorů nevyhovující pravda stále žije na webu nih.gov. Bill a Melinda Gatesovi bez žádného lékařského výcviku založili globální alianci pro vakcíny a imunizaci, skrze kterou naplňují svou agendu pro očkování celého světa. Nadaci žalovali vlády jedny z nejchudších a nejzranitelnějších národů za způsobení vážných škod skrze experimentální vakcinační programy. Melinda Gatesová, když se podíváte na zdravotníky po celém světě, oni si zaslouží tu vakcínu dostat jako první. Tady v USA by vakcínu měli jako první dostat černoši a spousta domorodých lidí. James C. Hawley, politický zástupce města NJ, jestli myslí New York, tak nevím, protože je tady J místo Y. Vždy se nám říkalo, že vakcíny jsou zdravé a bezpečné, ale vzhledem k pozici, ve které jsem nyní jako státní zákonodárce a když se dívám a zkoumám tyto studie, je to velmi děsivé a chci, aby afroamerická komunita otevřela oči. Doktor Aaron Lewis, humanitář, výzkumník, učitel. Ze všech míst na světě, kam pan Gates mohl jít, proč si vybral Afriku? Ne proto, že mu záleží na lidech, kteří vypadají jako já. Záleží mu na agendě. Africká žena. Farmaceutický průmysl už mnoho let používá africká těla jako laboratorní krysy. Využívají nás na testy, ale jako Afričanka říkám, už nikdy více.
Theo Wilson, aktivista, novinář, speaker. Afričani už mají dost toho být pokusnými králíky světa. Antény mají zdvižené, navzájem spolu mluví na sociálních médiích. Jsou teď velmi ostražití. Mickey Willis. Americká vláda má politiku s názvem Kissingerova zpráva, která byla vytvořena v polovině 70. let. V ní se otevřeně uvádí, že účel zahraniční politiky v Africe je snížit populaci, protože tam mají velké nerostné zdroje. Kissinger a ti zapojení v Carterově vládě chtěli snížit populaci Afriky, aby se Afričani nevyvíjeli a nepoužívali nerosty pro sebe, protože my v Americe je potřebujeme. Existuje cílená snaha zahraničních sil kontrolovat africkou populaci. Reportáž. Některé děti přežily zpackané očkování z minulého měsíce a zotaví se, ale 15 dětí do věku 5 let zemřelo na horečku, zvracení a průjem. Tarik Jasarevic, VHO. Lidská chyba přispěla k nešťastným úmrtím dětí. Theo Wilson. Jak můžete důvěřovat farmaprůmyslu, ale nevěřit těmto rodičům, když vám říkají, že farmaprůmysl ublížil jejich dětem? Je mi jedno, jak velice se jeví tento korporátní stroj. Jako rodič vám mohu říct, že tito lidé nikdy nepřestanou bojovat za svoje děti. Titulky z novin. Orální vakcína proti obrně způsobila ochrnutí dětí. Studie. Mutantní kmeny vakcíny proti obrně nyní způsobují více ochrnutí než divoká obrna. Studie tvrdí, ochrnutí vyvolané vakcínou si žádá šetření. Mickey Willis. Trvalo by hodiny obeznámit vás se všemi podezřelými aktivitami, do kterých je Bill Gates zapojen. Uvedeme jen několik z nich. Gates je jedním z hlavních investorů experimentu souvisejícího s narušením vrchní části atmosféry kolem Země. Cílem má být blokování slunečních paprsků ve snaze potlačit globální oteplování. A to prostřednictvím uvolňování obrovského množství uhličitanu vápenatého a ostatních materiálů ve vrchních částech atmosféry. Kritici, včetně vědců z oblasti životního prostředí, poukazují na to, že tento projekt je experimentální globální genocidou. Gates investoval více než 1 miliardu dolarů do projektu sledování Země s názvem Earth Now, jako Země teď. V rámci projektu budou vypuštěny na oběžnou dráhu stovky satelitů, které umožní nepřetržité sledování lidí po celém světě. V rámci spolupráce s Massachusettským technologickým institutem MIT Bill Gates vyvinul novou technologii, která umožní vstříknutí očkovacích látek pod vaši kůži spolu s vašimi zdravotními záznamy. V rámci digitálního tetování bude implantován neviditelný certifikát, který může být skenován úředními činiteli prostřednictvím mobilní aplikace a infračerveného světla. Bill Gates. Prostřednictvím těchto certifikátů bude možné rozeznat, kdo je vyléčený, kdo je očkovaný. V konečném důsledku bude tento certifikát představovat digitální doklad o vaší imunitě. Mickey Willis. Agentura pro ochranu životního prostředí EPA nedávno schválila experiment firmě Oxitec, biotechnologické firmě financované nadací Billa a Melindy Gatesových. V rámci boje s malárií Oxitec brzy vypustí v různých amerických státech miliony geneticky upravených komárů. Podle webu Národního zdravotnického institutu NIH se pracuje na programech, jejichž cílem je umožnit imunizaci lidí prostřednictvím štípnutí od komára. Byl to právě časopis Science, který poprvé použil označení létající injekční stříkačky.
Tedy přátelé, to se člověk opravdu nestačí divit. Jak si někdo něco takového může vůbec dovolit? Ještě pochopím, byť je to tedy s podivem, že si to jako lidstvo necháme líbit, že je vymyšlená, sofistikovaná metoda, která je doprovázena obrovskou manipulací a mediální masáží a která vnutí lidem vakcíny, očkování. Ale jak si vůbec mohou dovolit vypustit nějaké komáry, kteří budou lidi mírnix týrnix štípat alias očkovat? A co kontraindikace některých lidí? Ale vůbec, rozumíte, z principu, jak je možné, že se něco takového děje, že si to necháme líbit. Pokračujeme. Reportáž. Skandální nová zpráva z New York Times objasňuje propojení mezi zakladatelem Microsoftu Billem Gatesem a Jeffreym Epsteinem. Reportérka. Vy tvrdíte, že se tito dva muži setkali nejméně 6krát. Dotazující. No, já věřím, že to bylo vícekrát, a to včetně návštěv v honosném sídle, setkání obou v Seattlu, společný let Epsteinovým letadlem. Mickey Willis. Když letové záznamy odhalily, že Gates byl pasažérem Epsteinova soukromého letadla, přezdívaného Lolita Express, tvrdil, že nevěděl, že toto soukromé letadlo patřilo Epsteinovi. Také popřel, že by on a Epstein uzavřeli jakékoliv obchodní dohody. Avšak New York Times odhalil nejen to, že Bill Gates inicioval spolupráci s Jeffrey Epsteinem poté, co byl Epstein obviněn ze sexuálních zločinů, ale tito dva se také podíleli na společném financování několika miliardového charitativního fondu. Reportérka. Proč by vytvářeli charitativní fond ve prospěch Jeffrey Epsteina? Dotazující. Vše to bylo o charitativních aktivitách, které měly Gatesovi dopomoci k zajištění nových zdrojů peněz. Mickey Willis. Proč by se jeden z nejbohatších lidí na světě rozhodl spolupracovat s nejznámějším světovým pedofilem? Hlubší pohled do Epsteinova světa odhalil, že tito dva muži toho měli společného mnohem více. Epstein byl podobně jako Gates také miliardový filantrop s vášní pro vědu, zdraví, vzdělání a děti. Nadace Jeffrey Epsteina darovala miliony dolarů nejlepším univerzitám, vědeckým ústavům, lékařským školám, programům raného vzdělávání, iniciativám pro mládež a mezinárodním mírovým dohodám. Bill Gates je buď nejvíce nepochopený žijící člověk, anebo jeden z nejpřesvědčivějších podvodníků, kteří kdy žili. Je to dobročinný hrdina nebo zlověstný prospěchář? Osobně bych rád věřil, že jeden z nejbohatších lidí na světě rozdává své jmění pro zlepšení lidstva. Chci věřit jeho milému úsměvu, chci věřit, že jeho srdce je měkké a teplé jako svetr. Přinejmenším chci věřit, že si není vědom škod a újmy, které způsobil. Tak v uvozovkách charita byla vymyšlena právě proto, aby ta nejzvrhlejší monstra a největší škůdci vypadali jako hodní strejdové, kteří se snaží pomáhat lidem. Charita byla od počátku jedním velkým podvodem. Má odvést pozornost od toho, jak se většinově bohatí chovají k chudým, má jim nasadit jakousi vlídnou masku či tvář. A jak vidíme, tak to nestačilo. Mám na mysli charitu jako prostředek ohlupování lidí, ale nakonec se z toho stal prostředek k
prosazování a zkoušení těch nejodpornějších plánů a technologií na většinou nic netušících lidech. Pokračujeme z filmu Hedgehogs z roku 2016. S potěšením oznamuji, že jsme objevili vakcínu. Už nemusíme žít ve strachu, každý se může vrátit k normálnímu životu. Reportáž: je to velká naděje, povzbuzující svět, vakcína proti COVID-19. Ale není nám toto všechno nalháváno? Konec konců COVID-19 je 7. koronavirem, který zasáhl lidstvo a na žádný z nich jsme vakcínu nikdy nenalezli. Nejkratší doba, ve které byla kdy nalezena vakcína proti jakékoliv nemoci, je zhruba 7 let. Průměrná doba je dokonce 20 let, proto když mluvíme o nějaké zázračné vakcíně, která má být vyvinuta v řádu měsíců, tak to hraničí s absurditou. Bill Gates. Lidé jako já a Tony Fauci říkají 18 měsíců, 1 až 1,5 roku. Pokud by šlo všechno hladce, tak to může být dokonce ještě dříve, ale to by bylo na úkor nedostatečného testování bezpečnosti takové vakcíny. Takže vlády se budou muset rozhodnout, zda na úkor rychlejší distribuce této vakcíny pojistí její výrobce. Mary Howland. O vakcíně proti COVID-19 by lidé měli vědět, že se na ní vztahuje deklarace PREP Act, která vznikla po teroristických útocích 11. září 2001 a po hrozbách biologickou zbraní Antrax. A tento zákon poskytuje v podstatě plošnou ochranu odpovědnosti za škody. Na základě toho je v podstatě nemožné získat jakýkoliv druh odškodnění, pokud budete poškozeni. Lidé si musí uvědomit, že když si vezmete vakcínu proti COVID-19, je odpovědnost zcela na vás. Pokud u vás dojde k jakýmkoliv trvalým zdravotním následkům, pokud ztratíte kvůli tomu práci nebo pokud vaše následné zdravotní výdaje dramaticky vzrostou, smůla. Reportáž. Dobrovolníci v celé zemi začali dnes podstupovat očkování v rámci závěrečné fáze testování experimentální vakcíny, která je vyvíjena NIH a farmaceutickou společností Moderna. Reportérka. Vedlejší účinky této vakcíny zní znepokojivě. Po druhé dávce nejméně 80% dobrovolníků mělo systémové vedlejší účinky. Jsou tyto vakcíny tedy bezpečné? Bill Gates. FDA to více prozkoumá. FDA je zlatým standardem mezi regulačními orgány. Jejich současný postup, pokud se jím budou držet, je velmi vhodný. Vedlejší účinky nebyly nijak zvlášť vážné. Nezpůsobily trvalé zdravotní problémy. Společnost Moderna musela použít docela vysokou dávku, aby se vytvořily protilátky. David Martin, tohle není příběh o vakcínách, tohle je příběh o kontrole populace. Pokud je vaším cílem udělat z této krásné země, na které žijeme, exkluzivní hřiště pro hrstku privilegovaných, pak populace, které tomu stojí v cestě, jsou problémem a jde o empirické impulzy jedinců, kteří usoudili, že tím, že mají vyšší postavení než zbytek lidstva, mohou lidstvu nařizovat podmínky jejich existence. WHO. Nyní mezi rodinami musíme hledat nemocné, odebrat je a izolovat je. Politik. Tento zákon umožňuje policii, aby vnikla do domu bez povolení. Madame mluvčí, policie takovou moc nikdy neměla. Zjistíme, kdo v domě žije. Pokud je to někdo, kdo odmítá, rozhodně se poradíme se svým zdravotním poradcem o dalších krocích.
Reportáž. Šerifovo oddělení a ministerstvo zdravotnictví se ukázalo před dveřmi s nařízením, aby ona a její manžel nosili kotníkové monitory. Pár říká, že nikdy neodmítli karanténu. Austrálie. V závorce oznámení. Už nebudeme moct chodit z domu ven. Pouze jeden člověk z domácnosti bude moci jednou denně chodit nakupovat. Rekreační aktivity nyní nejsou povoleny. Bude vám umožněna jedna hodina cvičení ne více než 5 kilometrů od svého domu. Z videa, kde policista dusí ženu za nenošení roušky. To myslíte vážně? Vždyť jen nemá roušku. Tohle děláte, protože nemá roušku? Myslíte to vážně? Starostka Lightfootová. Uzavřeme vás, předvoláme vás a pokud bude třeba, zatkneme vás a dáme do vězení. Reportáž. Znáte to staré rčení o bomzácích? V tomto případě bomzáci dostávají odměny. Někteří lidé udávají svoje sousedy, volají na ně policii, ale ostatní se uchylují k internetu, kde zahanbování těch, co nedodržují odstupy, začalo být škodlivé. Ráchel Dominik. Snažit se v době krize vynucovat poslušnost u populace tím, aby přátelé a sousedé sobě navzájem nevěřili, je přesně opačná taktika, kterou potřebujeme. Když lidská společnost přijde o svoji svobodu, obvykle za to nemohou tyrani, kteří tu svobodu odeberou, ale obvykle, protože lidé svoji svobodu ochotně odevzdají výměnou za ochranu proti nějaké vnější hrozbě. Bojím se, že toho jsme nyní svědky. David Martin. Tohle je moment kognitivní disonance, který se vštěpuje do vašeho mozku. Vzpomeňte si na velkou hospodářskou krizi. Vzpomeňte si na 11. září 2001. Zbraně hromadného ničení. Navykají nás, abychom měli záminku pro nepředstavitelné tyranské činy, které budou opodstatněné, jak si vzpomenete na rok 2020. Vaši blízcí, ti, kteří zemřou, ti, kteří jsou nakažení, jsou využíváni jako potrava pro děla, což je největší znesvěcení jejich cti a integrity. Je to také test lidstva, abychom viděli, jak moc se vzdáme svých svobod, než konečně řekneme, už máme dost. Doktor Ben Taper. Benjamin Rush, podepsaný na deklaraci nezávislosti, řekl, pokud do ústavy nedáme lékařskou svobodu, přijde doba, kdy se medicína stane tajnou diktaturou, která omezí umění léčení pro jednu třídu lidí a ostatním popře stejnou výsadu. Ta doba je nyní. Bill Gates. Tohle nebude poslední pandemie, které budeme čelit, budeme se muset připravit na další. Řekl bych, že ta další tentokrát získá pozornost. David Martin. Tohle není čas, abychom se uchýlili k davovému šílenství. Najít pachatele, zahnat je na náměstí a vystavit je posměchu. Tohle je čas pro nás, abychom si uvědomili, že každé rozhodnutí, které dnes dělá jakákoliv spiklenecká strana, v každém kroku dávalo dokonalý smysl, když každé z těch rozhodnutí bylo podniknuto. Součet těch postupných kroků vedl k devastaci, protože ztratili kontakt s lidskostí. To je ale výzva pro každého z nás, abychom přezkoumali, jak žijeme. A jak žádné z našich rozhodnutí ani jedno v jakoukoliv chvíli není bez důsledků. Tohle je naše chvíle, abychom znovu získali svoji lidskost. Mickey Williams. Příběhy utváří a vedou naše životy. Příběhy, které se nám říkají, se stávají příběhy, které vyprávíme.
Čím více je slyšíme, tím více jim věříme. Když jsou použity jako nástroj, pomáhají nám k lepšímu pochopení toho, kým jsme, odkud pocházíme a kam směřujeme. Když jsou použity jako zbraň, mohou být smrtící. Jeden z nejnebezpečnějších příběhů, který jsme slyšeli, je ten, který zní nějak takto. Lidstvo je neúspěšný experiment, jsme paraziti, rakovina, virus. Lidé jsou jako nemoc. Je to mýtus, který je rozšířen v našich filmech, v naší hudbě, v našich médiích a v našich myslích. Jak se říká, opakujte lež dostatečně často a stane se pravdou. To byl možná cíl autorů tohoto příběhu. Máme příliš velký strach na to, abychom měli děti, protože máme pocit, že směřujeme k rozpadu civilizace. Strach potlačuje část našeho mozku, který je navržen k řešení problémů. Bez té schopnosti hledáme vedení a záchranu u druhých. Tím ztrácíme kontakt se svojí nejzákladnější podstatou. Zapomínáme, že jsme rozšířením nejgeniálnějšího a nejodolnějšího ekosystému ve vesmíru. Přestali jsme jíst potravu, která roste ze země, a začali konzumovat produkty, které zpracovávají stroje. Vyměnili jsme medicínu, která léčí, za léky, které ubližují. Opustili jsme lásku a svobodu za dluh a závislost. Dobrou zprávou je, že náš příběh není u konce. Vyvrcholení teprve přijde. Ten moment, když se hrdina po porážce postaví, najde v sobě sílu, kterou zapomněl, že má. Vnitřní sílu. Přírodní sílu. Tak to byl dokument s názvem Plandemie 2, který přeložil David Formánek a s překladem mu pomáhal Petr Vozak. Tak vážení přátelé, zdá se, že je pro nás nachystán horký podzim, a to zejména v souvislosti s blížícími se americkými volbami prezidenta Spojených států amerických. Situace v Bělorusku se snad také uklidňuje, čili další Majdan se s nejvyšší pravděpodobností už nepovede, a to znamená, že americké státní elity jsou nejspíš hodně nervózní, jsou zahnány do kouta a nelze vyloučit další vysoce nebezpečné pokusy o znovu převzetí moci z jejich strany. To je samozřejmě pro zbytek světa extrémně nebezpečné. Ještě k tomu maďarskému doporučení pro lidi, aby si neplánovali dovolenou od 1. září, že s největší pravděpodobností bude vláda od 1. září opět nucena zavést opatření, přísná opatření v boji s nemocemi, tak možná jste si toho všimli, nebo předpokládám, že jste si toho všimli, ale ještě to zdůrazním, že v dokumentu bylo řečeno, že vznikla Rada pro globální připravenost, která je součástí Světové zdravotnické organizace, a členem té rady je také doktor Fauci, a tato rada vydala dokument, podle kterého do konce září 2020 musí být ukončena dvě globální přípravná cvičení pro případ pandemie. Tak když bychom to brali tak, že jedno to cvičení proběhlo od toho zhruba března, kdy byla prakticky po celém světě realizována opatření proti koronaviru,
proti COVID-19, proti té takzvané pandemii, tak kdybychom to vzali jako cvičení číslo 1, no tak v září by mohlo, pokud tedy tyto scénáře se budou ještě naplňovat, ty černé scénáře, tak by od září mohlo následovat cvičení číslo 2. Tak uvidíme, doufejme, že se tak už nestane. Protože máme ještě trochu času, tak zůstaneme u tématu a podíváme se ještě na jednu nesmírně zajímavou informaci, potom vám pustím i ono vyjádření autenticky. Jedná se o vyjádření ministra Adama Vojtěcha, který přiznal, že COVID je standardní onemocnění jako každé jiné. Stalo se tak 18. srpna 2020 na briefingu Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy k nadcházejícímu školnímu roku. Šokující přiznání českého ministra zdravotnictví. COVID-19 je standardní infekční onemocnění stejné jako každé jiné. Jen se o něm pořád píše a tak má dopad na duševní zdraví obyvatel. Ministr nám tak omylem řekl pravdu, čímž popřel vše, co se nám nepřesvědčivě snažil namlouvat doteď. Je to skutečně o destigmatizaci a prezentaci tohoto onemocnění. Pokud to budeme prezentovat jako něco katastrofického, co ti lidé zásadně budou brát, jakože jsou vinni za to, že se nakazili, to si myslím, že je zkrátka špatně. A pak dodal, já bych byl obecně rád, kdyby se o onemocnění méně psalo. Je to standardní infekční onemocnění stejné jako jiná infekční onemocnění. Takto se o žádném jiném onemocnění nepíše. A když se podíváte na všechny světové průzkumy, tak COVID-19 má zásadní dopad na duševní zdraví obyvatel. Teď si to pustíme. Jinak to video najdete na YouTube anebo na mé zdi na Facebooku. Je to skutečně o prezentaci toho onemocnění. Pokud to budeme prezentovat jako něco katastrofického, jako něco, co prostě v zásadě pak ty lidi budou brát, jako že jsou vinni za to, že jsou nakaženi, protože tady můžou být nějakou zátěží pro společnost a tak dále. To si myslím, že je něco, co zkrátka je špatně. To onemocnění se musí destigmatizovat. Já bych byl obecně rád, aby se o něm méně psalo, protože skutečně je to standardní infekční onemocnění, stejně jako jiné infekční onemocnění, tak to se o žádném jiném infekčním onemocnění neprezentuje, nepíše. A ta stigmatizace těch lidí, kteří pak skutečně pociťují určitý pocit viny, že vlastně jsou nakaženi, tak je výrazná a je to špatně. Je to principálně špatně. A když se podíváte na všechny světové průzkumy, tak COVID-19 zásadní dopad má na duševní zdraví obyvatel. Ve všech státech to je ukazováno jako jedno z hlavních dopadů duševní zdraví a my také to vnímáme na krizových linkách, jak se zvýšil počet i vlastně krizových linek a respektive volání na krizové linky ze strany lidí. Samozřejmě to souvisí s izolací, s karanténou, ale vůbec i s tím pocitem skutečně toho, že jsem nakažený a je to skutečně velká stigmatizace. Takže poprosil bych také za mě, abychom všichni se snažili destigmatizovat toto onemocnění a nakažené. Zajímavé vyjádření našeho pana ministra Adama Vojtěcha a teď jen se dozvědět odpovědi na otázky, zda se v něm probudilo svědomí, že toto říká, anebo jestli se zásadním způsobem změnila situace. To prozatím nevíme, tak uvidíme. Já vám, vážení a milí, nyní již děkuji za pozornost, dáme si písničku a předám slovo do studia Beta a těším se na vás u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze dne 17. srpna 2020, které začínají po 21. hodině. Téměř celé jsou věnovány Bělorusku, je to tak jako vždy velmi
obsáhlý a také obsažný výklad, který vám přidá opět několik střípků do mozaiky. Příjemný večer.